20krát během toho každého dílu jsem si řekl, vypni to. Víte, já jsem tu dobu prožil třeba v Maringotce, nebo jako zahradní dělník, nebo noční hlídač, skladový dělník. Já jsem tak odporné prostředí, jsem to nezažil a já věřím, že to tak bylo. Ale dívat se na to je prostě hrozný. A pak zase z masochismu u toho zůstanu. No, bude o tom a je velká diskuze, do jaké míry je to přehnaný nebo není. Já si myslím, že to je plus minus pravda. Odporný. A je dobře, že se na to lidi po letech můžou znovu dívat? Vlastně i třeba nová generace, která to nezažila? Je to dobře.